A proč jsem si vybral Hannibal, jo? Hele, já jsem ambasadorem Hannibalu 8 let, což je docela neuvěřitelný a pořád tomu nějak nemůžu věřit, je to obrovská čest. Vybral jsem si ho samozřejmě kvůli slonovi, protože to je mnohem zábavnější než nějaký čtvereček, ale ne, teďka vážně, já jsem byl hodně let v Hannibalu jako zákazník a z toho jediného praktického důvodu. Já fakt nevím, jaký jsou typy cepínů, vůbec mě nezajímají typy lezeček, nevím vůbec nic o těch smyčkách, lanech, vůbec mě nezajímají péřovky, vlněnky, goretexy, já prostě přijdu do krámu, řeknu, tohle mě čeká, a oni řeknou, a tohle chceš, a ještě se nespletli. Takže já tam jdu a mě to vyberou a vlastně je to všechno dobrý. Takže si Hannibal je v mém srdíčku, hluboce zakořeněný.